Prostorová geometrie, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte do tabulky počet kostek v označených sloupcích, tak se podíváme tady na, to, na tu úlohu A. To je, je jednoduchá. Sloupec A, jedna, rychle, sloupec B. Jedna, sloupec C, jedna, sloupec D, žádná. Nula. No ale pozor. Úloha B, ta už je náročnější. To už nejsou jenom čtyři sloupce, ale to už je devět sloupců, takže si musím dát pozor, abych A, B, C, D, E, F, G, H, I přesně zapsal do té tabulky. Tak, vemu to od těch sloupců, které vidím dobře. Vidím dobře sloupec G. Jednak rychle. Ve sloupci H nevidím nic. Je na podlaze napsané H a ve sloupci I 1. Tady u sloupce F vidím jasně, že sloupec se skládá z jedné krychle, u sloupce E také. No a sloupec D je stejně vysoký. Stejně vysoký je i sloupec B. Dobře vidím i sloupec C. 1, 2, tři. 3 krychle, No, a ve sloupci A je o jednu více než B, když to takhle protáhnu a srovnám velikost, no tak tam musí být dvě. Pro jistotu zkontrolujeme řešení. Ano, a jdeme pokračovat na další stavby. Ale pozor, tady je to o něco těžší. Tady totiž v plánu nejsou předepsaná slabě ta písmena, takže pozor tato řada A, B, C, D, E, F. Tak, jedeme od těch krychlí nebo od těch sloupců, co vidíme dobře. Takže v té první řadě D, 1, E, taky v tom sloupci, jedna krychle, F, také. Myslím, že tam je i A, 1, jedna krychle, C, vidím tady z boku jasně, že jsou tam dvě, a D, je stejně vysoká. Tak, tohle už je ještě složitější. Hm. Tak pozor. Zase připomenu si, kam co budu zapisovat. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Tak, od čeho to vememe? Od toho G? -čka? Tak jo. G1, H1, sloupec I2, Tedy ještě vidím tady dobře sloupec F2 a sloupec C1, 2, 3. Tak a teď některé už nejsou vidět. Ale můžeme si to představit. Sloupec D, ten je stejně vysoký jako sloupec G a H, takže jedna. Sloupec E, tady ten prostřední, ten je stejně vysoký jako I a F, takže dvě. A stejně vysoký je i sloupec B. Dvě. No a stejně vysoký jako sloupec C je sloupec A. Takže tři. No. Pro jistotu řešení splést se může každý. Tak. Projdu. Máme to dobře. Takže znova. Můžete stavět tyto stavby podle těchto plánů, anebo tvořit vlastní plány a vlastní stavby.